Stop. Dobrý deň, je streda 4. júna 2014 a vy počúvate ako každú stredu, tak počúvate nenásilného antiteroristu. Od mikrofónu sa vám hlási Martin Urmienský. Dnešná téma je história a výsledky občianskej blokády Národného parku Šumava. Budeme sa baviť s Jaromírom Bláhom, ale skôr než sa začnem baviť s pánom Bláhom, tak máme tu neplánovaného a vzácneho hostia. Ja sa vopred ospravedlňujem všetkým neanglicky hovoriacím poslucháčom, pretože teraz budeme približne pol hodinku hovoriť po anglicky. Naším hosťom je totiž austrálsky aktivista Jamantri. Je to človek, ktorý nám pomohol urobiť napríklad veľmi zaujímavé interview o GMO a tak ďalej. Čiže budeme hovoriť trošku o tom, ako sa dostal k aktivizmu. Budeme hovoriť o jeho knihe. Všetky tieto informácie, ktoré teraz budete počuť po anglicky a nebudete im rozumieť, tak budem sa snažiť v dohľadnej dobe preložiť a s titulkami alebo s prekladom ich zavesíme na našu webovú stránku, čiže nájdete to v archíve aj v pôvodnej anglickej verzii, aj v tej verzii s prekladom. Takže začíname s angličtinou. So, let me welcome you here, Jaman. I'm very glad that you visited our independent broadcaster. And I have a few questions for you, and I'll be very glad if you can answer us. How happened that an Australian guy became an earth activist? Hi, Martin. First of all, I'd like to thank you for having me here. I feel it's a great honor to be in your studio and to be in a place that gives a voice to everybody, to all ideas, to all progressive ideas, and does not have censorship of how the brain should be washed or consent or manipulated. How I became an earth activist. Well, many years ago when I was in my early 20s, I worked on a cotton farm. I worked on a big tractor, one of these massive tractor, and I was you could say I was a normal farmhand. I was spraying ammonia gas into the ground. And every hour or two I had to go and take my tractor, which had a tank in the back of it, and go and fill it from a much bigger tank, again with ammonia gas. And in one of these intervals, when I was connecting the hoses again, there was a leak, and it sprayed in my face. Immediately I started screaming. I was burning. I could not see. I felt I turned blind, and I ran to a water canal next door. I was washing myself. I was totally in panic, like screaming, burning. The farm was many hours away from anything. And after a while, I got sort of my eyesight back. I was still burning, and I managed to get in the two-way radio at the boss. I told them what happened. I came. I was taken to hospital. I was treated, and for a while, for many, many months, my nose was bleeding. That incident was my first insight to what we're doing to the earth. That actually we are actually in chemical warfare with Mother Earth. We're poisoning her. Yes. And I would call it more than poisoning. I would call it chemical warfare. Because if we go to the history of chemical agriculture, it started after there was leftovers from the World War and they didn't know what to do with them. So that was my first insight. And of course, I stopped my work and I went home and I had a lot to think about. But my real transformation happened when I met my Aboriginal elder, Gabute Thomas, a couple of years later.
And it was the first time I met him, and that became a journey that lasted many years. And I came to shake his hand, and he didn't take my hand. He just grabbed me. He was a man at that time in his late 70s. He just grabbed me. He gave me a hug for a few minutes. And in that hug I felt I went all the way to the center of the earth, and I felt her as a living being. And that was the true moment of transformation. And from then there was no way back. From then I knew that part of my life, a big part of my life, is going to have to be in service to what a lot of us esoterically call Mother Earth, but in reality she's really our mother. So that's in a nutshell what transformed me and initiated my earth activism. Mm-hmm. How long have you been doing this? I've been doing this now, I would say, for 30 years. For 30 years, yes. So this is a really great experience of 40 years doing that kind of activity. What brought you to Slovakia, and what's your impression about Slovakia? Slovakia has been an interesting journey for me because until 4 years ago I haven't been to Europe for many, many years, about 20 years. And I never even heard of, I heard Czechoslovakia, something like this. I really hardly knew anything about this country. For me, Slovakia, it's almost like my journey with India. It's some journey of soul. It's what brought me to Slovakia is a soul connection, a soulmate connection, a soul land connection. From the moment I felt here, I remember when I first traveled in this land, I thought, wow, what a land. You know what I mean? Something felt like home here. And is it resemble to Australia? Not at all. It resembles to the part of Australia I live in, which is very green and lush, but most of Australia is dry. Yeah, so therefore I'm a little bit... But I remember my first note of Slovakia was like, wow, we can take this country and make it into an organic country. The soil here is so fertile. The water here is so abundant. This country can be paradise on earth. Still could be, probably. This is my impression of the land. Do you want some more impressions? Yeah, sure. My impressions of the people is very mixed. I feel most of the people that I meet here, and they ask me, where are you from? And I say, if I'm from Australia, they say, what are you doing here? Go back to Australia. There's nothing here. We want to go to Australia. You shouldn't come to Slovakia. I feel a lot of Slovaks have some very low esteem of their country. And I feel you have a wonderful country. I still feel there's some energy of fear in this country. Like, I've been involved in some activism here, and a lot of people say to me, you don't understand, we cannot do it, it's dangerous, we should not speak. And although all the activism I speak of, I'm a Gandhian, so all the activism I speak of is totally non-violent, totally friendly and peaceful, but still I feel there's a lot of fear in the people to create change. And I feel there's a very small civil society in Slovakia. It's like people take what the government say, and they feel helpless with it. They don't feel they actually have a voice for change. And coming from a country like Australia, I don't know if it's some leftover from communism, some leftover from dictatorship here, or if it's something in the Slovak psyche. This I cannot say. It sounds like that we are educated in fear and by fear. Is this your impression? This is my impression all over the world. In Slovakia, in some ways, I felt it a bit stronger, And many times I've been very frustrated with some of my friends. Some is like, come on, it's like, for example, I've been involved with the GMO campaigns. You don't want GMO in Slovakia, so we will have no GMO in Slovakia, and we have to make it, and we have to act.
And people say, no, but you don't understand. You come from a free country. We are not so free. But I don't know. You are part of European Union. I think the hangover of that we are not so free. Maybe there's still a hangover somewhere here, and people have to learn to create civil society. I mean, if people don't understand what civil society is, civil society means that there's government, but there's also a whole other structure of people that move and try and change the laws of society. And Oscar, you just speak directly to the microphone. That's all. That's my sign. Yeah, so I feel civil society in Slovakia needs to really grow. People to really need to trust their voice and not only the voice of the government. You're right. Do you know just a bit of the Slovak history? I have a little bit of understanding of Slovak history and how really Slovakia has not been an independent nation for 1,000 years. A lot of its history. That it's a very new thing, and I understand that it is a nation in evolution and process, but still. One of the greatest minds that I've ever known, J. Krishnamurti, said, change happens today, not tomorrow. That's exactly. So this is the excuse many Slovaks give me, we are new, we are fresh, we will do it tomorrow. But we don't really change tomorrow, we change today. Nothing's changed tomorrow. It is called a procrastination, I think. So just, there are only 2 days, according to Dalai Lama, you cannot do nothing. It is yesterday and tomorrow, so. Exactly, yes. Okay. Listen, so you have really amazing contacts in India. You helped us to make an interview with Vandana Shiva and maybe with Mr. Professor Samdong Rinpoche. What kind of activity you perform there? I don't know if I want to talk about it in terms of activity. Many years ago when I went to India, India was like a breath of fresh air for me. It's like I came from a very Western structured society, and I came to India, and when India was still did not join the new economic miracle and blah blah blah. India was still a simple country. Half of it did not have electricity, and India gave me this feeling of freedom, this feeling that I can be who I want to be. And with time, I started to act in India. I joined a wonderful project with my friend and mentor John Button of reforesting the sacred mountain Arunachala in South India. And that educated me a lot in the principle of permaculture and stuff like this. And with time, I started to do a lot of projects in India. One of my major projects has been with the Tibetan government in exile. In 2003, in the Asian Social Forum in Hyderabad, which is part of the Worldwide Social Forum, I was working with Vandana Shiva. And Professor Samdong Rinpoche, which was then the Prime Minister of the Tibetan government in exile, was present. Vandana ji came to me and she said, Professor Rinpoche is a bit bored, please go and talk with him. He asked a couple of hours before his speech. And I went and I talked with him, and I felt I was in the presence of a very amazing man who was not only a Buddhist monk, but was a man with very deep insights about all the corruption of our economic system, all the manipulation of humanity, and all the destruction of the earth. And he had a vision to heal it. In that conversation, he also asked me if I would come and support His Holiness the Dalai Lama's vision to transform the Tibetan settlements in India to organic. And I immediately agreed. And that started a very big and significant project, which I also wrote the Tibetan sustainability paper on it, which was presented in the UN and the Australian government. And
Yeah, I just feel India gives me so much. I want to give back to it. Whenever I can do projects in India or everywhere, I like to do them. I do projects in Slovakia also, but with India, it was always like, okay, so many years you have given me, Mother India. Now I need to give back to you. I do understand. How many times have you been there? I cannot count the times I have been there, but I would say that I have spent at least 15 years of my life there. 15 years, God damn it. This is mostly in Dharamsala, it's all over the India. No, all over the place. All over the place. Yeah. And would you like to go back again? I will always go back again and again. Mm-hmm. Yes. Okay. So I'm holding a book in my hand, and it's called Icaro River. You're the author. Can you tell us what made you write it? And what is it about? I never really planned to write a novel. I always thought my writings would be limited in the field of sustainability and permaculture, more practical writings. But then I was sitting by the river Ganga, I mean, most people know it as Ganges, some years ago, and I started to work on my book, which would be called Organic Farming for Fools. And I was sitting there for many days, and I just couldn't start. I was sitting in front of the computer, and my hands were frozen. And one evening I just went and I sat by the bank of the river, and I just said to the river, come on, I don't know what's happening. I need to write, and it's not coming. And I heard this voice say to me, you have to write a different book, not this book. And you just go and sit down and close your eyes and write, and I will give you the book. And this is how it started. I just started writing, and it just came. It just came. Page after page came this book, which for me is very hard to even categorize, because I remember when speaking to the publisher, he said to me, we have to maybe create a new genre for this book because we don't know where to fit it. Mm. In one way, this book is a conversation between humanity and nature, because it's a conversation between a man and a crow, which represent humanity and nature. And they're in deep philosophical discussion about the state of humanity, the state of the earth. But there's another timeline to this book, a timeline in memory, which is a journey of two soulmates, revolutionary warriors who are facing their challenges with each other, their challenges with the earth. When we look at the other, we usually we look at the mirror and we want to break the mirror. And this is why there's so much separation and divorce in the world, because we see a mirror and we want to break it. So they choose not to break the mirror. They choose to embrace the mirror and to look at it deeply and to look deep into their soul and to transform it. So you could call this book an action revolutionary thriller. You can call it a spiritual essay, but it's not a spiritual essay. It's moves. It's gripping, but it also has a lot of discourses at where we're at. Mm-hmm. I'm looking forward to read it. What about our listeners? Where can they find this book? Well, the book is available in all the normal places like Amazon and things like this. You can find it on the internet, but I would prefer if people go into my own website where also my writings are. It's the website is called caferevolution.org, mm-hmm. which is caferevolution.org, caferevolution.org, and there's links to where you can get it, where you can support it. This is I think I paste the link on our website so they can find it. I found that on your webpage that there is a quite famous quotation made by John F. Kennedy. Can you tell us this quotation and explain us what does it
To all the people who don't know, John F. Kennedy was murdered because he was going to basically expose the truth in the world. He was going to expose secret society and how we're manipulated by other powers. One of the quotations I have in my blog is by John F. Kennedy, is those who make peaceful revolution impossible will make violent revolution inevitable. It means I'm personally a supporter of peaceful revolution. But when you push the people and push the people and push the people, you at the end are going to create a reaction. And I see it with the so-called Maoist movement in India. It is not a Maoist movement. The Maoist movement is a manipulation of the media. The movement is called a Naxal movement. India has a population of 100 million tribal people. They have no human rights. They have no political voice. They have been pushed and pushed and pushed. They have marched peacefully, protested peacefully. They have been raped and murdered and everything. And then they got to a point that they started a violent revolution. There comes a point in people's life that they can't be pushed to the corner anymore. I don't have this personal experience because I come from the so-called free world. Mm-hmm. But some people around the world are pushed, and you come to a point. That's what Kennedy said, and Kennedy was basically saying, please let the people have their voice. Listen to the people. Do you think that the free world still exists? Well, you say it's so-called free world, so therefore I'm asking you that question. I think, first of all, freedom is a state of mind. So we can find our own freedom in many situations. I know people who find their freedom in prison. So does the free world exist? As a political entity, no. As me and you, in our freedom to express ourselves, in our freedom to act, in our freedom to create change, yes. Mm-hmm. So it's mostly about the individual freedom, but it is somehow suppressed more and more by the authorities, by the governments, by the social, let's say, social pressure. I think more than suppressed, manipulated, because in the so-called Western world, we have the illusion that we are free. We have the illusion that we have all this media, we have all this illusion. Noam Chomsky wrote this great book called Manufacturing Consent. So I think more than suppressed, we are so manipulated, and most people that have to go from 9 to 5 to work, and they have all this life situation, they have a very great difficulty to find a space to think for themselves. So they think what others want to think, what others want them to think. Mm-hmm. So we live like in an Orwellian world somehow. If I look again at the political economical system, we live in a nightmare. We live in a space where the earth is considered as some sort of resource factory. The resource factory is running out. I don't know where they plan to go after the earth, because there's not much left. I think we live and are ruled by schizophrenics. They say one thing, but they do another thing. And there's one thing I would really like to mention, Martin. It's a really important point for me to mention. It's a double thing. Yeah, there's one really important thing I would like to mention about this schizophrenic world. The people who speak the truth, like Edward Snowden and Julian Assange, are in prison. They live in cages now. The people who speak the lies, and it's been proven that they speak the lies, like the presidents and the head of the corporations, they are the leaders of the world. So what world do we live in? And I don't want to sound negative because I'm a positive person and I see good things happening every day, and I go around the world, I'm a traveler, and I see many people empowering themselves. But the only way we can create this change is by going local, by empowering our local communities, by empowering, we have this saying in Australia, think globally, act locally. We cannot go and fight globally. We have to create locally, and by this we will disempower the people who hold us like
like puppets. Yes, you're right. John, thank you for being here. I believe that it is not the last time that our listeners can listen you here on our radio. Thank you once again. It was a pleasure, Martin. It was a big pleasure. Tak to bol Jaman 3 a skôr než sa spojíme s Jaromírom Bláhom, tak si pustíme jednu austrálskú aboriginskú pesničku, ktorá sa volá Yothu Yindi a pevne verím, že nám pekne zahrá momentík, tak skúsme ísť na to. Takže toto boli austrálski aborigéni, ktorí nám zaspievali trošku po anglicky a trošku tou ich rečou. No, a počuli ste pred chvíľkou austrálskeho aktivistu Jamana 3, ktorý nám porozprával, ako sa dostal k aktivizmu, ako strávil povedzme 15 rokov v Indii, čím sa zaoberal a trošku nám porozprával aj o knihe, ktorú napísal. A teraz sa spojíme s pánom Jaromírom Bláhom, ktorý budeme zase teraz rozoberať zasa to, čo sa stalo na Šumave. Dobrý deň, počujeme sa? Haló? Počujeme sa? Haló? No neviem, či to skúsime ešte raz. Haló? No tak skúsime asi nejaký ďalší. Aha, tak skúsime ešte raz. A dáme zatiaľ pesničku a ja to skúsim tu po tej technickej stránke vyriešiť. Takže nám trošku zlyhala technika, ale tentokrát hádam sa to podarí po krátkom reštartovaní počítača. Niekedy zlyhá lidský faktor. Haló, dobrý deň, počujeme sa? Zdravím. Zdravím vás, takže práve počúvate pána Jaromíra Bláhu z Českej republiky vo vysielaní Slobodného vysielača. Pán Bláha, ešte raz vás vítam. A dnešná téma je história a výsledky občianskej blokády Národného parku Šumava. A pán Bláha, vedeli by ste nám priblížiť, čo sa vlastne na tej Šumave dialo a kedy sa to dialo? Tak dobrý den, já zdravím vás do rádia, zdravím posluchače, kteří poslouchají. Co se tam dělo? Šumava je národním parkem, je to největší národní park v České republice, chrání unikátní přírodu, chrání horské lesy, chrání světový skvost, takový komplex rašelinišť a podmáčených lesů na té centrální části Národního parku v oblasti Modravy, chrání divoké řeky a řadu mimořádně vzácných druhů zvířat, rostlin, mechů i malých organismů půdních. Z těch známých jmenujeme tetřeva hlušce, žije tam vlastně jediná samostatně životaschopná populace tetřeva v České republice. Žijí tam rysové, žijí tam puštíci bělaví, a mnoho dalších druhů, nebudu je asi všechny jmenovat. A na 30%, zhruba 30% rozlohy Národního parku v tom jádrovém území se po orkánu Kyrill, když padlo v roce 2007 k zemi skoro 800 tisíc kubíků stromů. Já nemám ty kubíky rád, ale lesníci tu míru používají, takže stromy nejsou spočítané na množství, ale na kubíky. Tak tehdy vlastně Ministerstvo životního prostředí v souladu s doporučením vědců, kteří tam dělali na Šumavě výzkum, dospělo konečně k rozhodnutí a k názoru, že další těžba těch polomů a těch stromů, které případně jsou napadené kůrovcem v těch nejvyšších partiích Národního parku, to znamená v těch vyšších polohách, je kontraproduktivní. Kontraproduktivní protože tak vlastně, když se kůrovcem napadené stromy nebo polom odveze, tak dojde jednak k
k odkrytí půdy, která potom eroduje, dochází k degradaci půdy, erozi spláchne déšť. A jednak dojde k otevření porostních stěn, to znamená, že se dostanou vlastně, že se vytvoří paseka, holina a ty stromy na kraji nemají stabilitu, protože nebyli zvyklé růst do té doby na kraji. A každý následující vítr je položí na zem. Áno, ale toto samozrejme nie sú vaše názory, toto sú skrátka vedecké štúdie, fakty, ktoré vlastne vieme, čo sa v tom lese deje. To skrátka takto to prebieha, keď ten človek tam v tom lese zasiahne, že? Je to přesně tak a bylo to patrné dlouhou dobu předtím, kdy ta debata probíhala už od vyhlášení Národního parku, ale dlouho se tam prosazoval ten lesnický názor, že je potřeba polomy a kůrovcem napadené stromy těžit. A až to dospělo tak daleko, že vichřice, které ty vysoké partie postihovaly, tak nakonec poškodily větší množství lesa než ten kůrovec, a to pouze tam, kde byly ty porosty vlastně otevřené a narušené tou předchozí těžbou kůrovcem napadených stromů. Takže Ministerstvo životního prostředí tehdy vydalo logické rozhodnutí, že ty nejvyšší polohy se ponechají divoké přírodě. Taktéž se ustoupilo od těžby v těch podmáčených lesích a za tu dobu, za pouhých vlastně 5 let tam začala vznikat divočina. To bylo neuvěřitelné, jak rychle ta příroda dokázala reagovat, protože se jí dala svoboda. Když sice na jedné straně napadal stromy kůrovec, oni padali, začaly tlít, na druhou stranu se tam rozvíjela fauna, flora v takovém množství, že to neznáte ze zelených lesů. Áno, tam bol ten prirodzená taká tá biodiverzita si tak rozšírila sa samozrejme, a to bolo všetko v tých bezzásahových zónach. To bylo v oblastech, o kterých tehdejší ministr a tehdejší ředitel Národního parku rozhodli, že budou ponechané přírodě. A říkám, stojí to za to vidět, kdo tam nebyl, tak si to neumí představit, jak krásně vypadá les, který jenom pár let ponecháte bez nějaké lesnické péče. To môžem doporučiť, bol som na Modrave, bol som v tých bezzásahových zónach, to je skrátka, to vidíte, ak ten život si sám nájde cestu, ako tam tisíce malinkých stromčekov tam proste začnú sa ukazovať na tých spadnutých stromoch, všade skrátka, ako tam skutočne vidíte, ak ten život dokáže tú seba obnovovaciu schopnosť prejaviť, takže určite choďte sa aj pozrieť. No dobre, no a ako to pokračovalo ďalej teda? Čo sa dialo? No, v roce 2010 se v České republice změnila vláda, přišla k moci strana ODS a prosadily se zájmy na ekonomické využití té přírody. Byly jednak zájmy těžební a jednak zájmy developerské, stavba různých hotelů a tak dále, která naštěstí se nerealizovala. Začalo to kšeftováním s pozemky. Snahou dostat se k pozemkům a snížit tu ochranu Národního parku. A kůrovec se stal v podstatě záminkou, která byla medializovaná. Správa Národního parku si najala PR agenturu Bison and Rose. Prosím. Bison and Rose, to je agentura, která je takovou pobočkou nebo partnerem mezinárodní PR agentury Burson & Marsteller. To je agentura, která se mimo jiné specializuje kterou si najímají firmy na likvidaci ekologických organizací. A tahle organizace začala šířit informaci o tom, že na Šumavě vypukla kalamita tisíciletí. Ačkoliv to nebyla pravda. Kůrovec v té době už v podstatě ze Šumavy ustupoval. Ja sa ešte raz opýtam, oni si normálne ako objednali agentúru, PR agentúru, aby začala robiť nejakú propagandu, nejaké myšlienky? Přesně tak. A té agentuře za to zaplatili 1 200 000 korun ze státních peněz za to, aby přesvědčila veřejnost o tom, že těžba, která začala probíhat i v těch oblastech ponechaných přírodě,
je legální. My jsme začali upozorňovat vedení správy parku i ministerstva, že pak, když začnou těžit v těch územích ponechaných přírodě, že podle platného zákona o ochraně přírody a krajiny a evropských směrnic o ochraně přírody musí mít jednak výjimky k takové činnosti a jednak posouzení, jestli ta činnost nepoškodí ty chráněné druhy rostlin, živočichů a ta chráněná stanoviště. A vedení správy parku, které se změnilo, byl tam dosazený člen regionální rady, Jihočeské regionální rady ODS, člověk, který změnil způsob péče o národní park, respektive jako první ředitel byl bývalý člen ODS a druhý ředitel potom, další rok potom po změně byl člen regionální rady ODS. A tihleti dva ředitelé v podstatě úplně změnili péči o národní park, začali jít na ruku developerům a těžařským firmám. A nakonec i přes ta varování oni pustili těžařské firmy do těch míst, která byla rozhodnutím předchozích ministerstev a předchozích ředitelů ponechána přírodě. Ačkoliv ta rozhodnutí byla potvrzená i soudem, protože tehdy to rozhodnutí z roku 2007 ministerstva, které vlastně umožnilo ponechat část Národního parku divoké přírody, bylo napadeno a ministerstvo tohle se rozhodnutí obhájilo u soudu. Čiže oni zkrátka pustili do té bezzásahovej zóny. Přesně tak. A my jsme monitorovali, my jsme v podstatě dobrovolné hlídky sledovali tyhle oblasti, ne všechny, ale ty nejcennější. A došlo to tak daleko, že nejdřív začali kácet v pralese na Smrčině. Tam se nám podařilo zastavit to kácení s pomocí České inspekce životního prostředí. Pak začali kácet v oblasti těch mimořádně cenných modravských slatích u Ptačího potoka. Tam bohužel inspekce životního prostředí zareagovala velmi liknavě. V podstatě pokud tu činnost nezastavila, teprve zpětně udělovala pokutu a protože hrozilo, že oni vykácí oblast v podstatě postupně o rozloze téměř 280 hektarů, tak jsme zahájili nenásilný občanský protest. Prostě jsme vyzvali lidi, ať nedopustí zničení tohohle kusu krásné přírody a začala nenásilná blokáda. No a ako to pokračovalo ďalej? Ja sa priznám, že ja som tam chvíľku na tej blokáde akože bol, ale potom skôr, než sa začala tam ako niečo riešiť, než sa začala chodiť polícia, tak som musel sa vrátiť. A čo sa dialo potom, ako počas tej blokády? Ako tam tí ľudia blokovali tie stromy? Čo robili? Neohrozovali oni sami tú prírodu? No bylo to celkem jednoduché. Lidi přišli a sedli si prostě ke stromu, který měli těžaři kácet, ale ono to skutečně zpočátku probíhalo tak, že poté, co jsme přišli na místo té těžby, tak a oznámili jsme zahájení blokády, tak správa parku vlastně přesunula ty těžaře do jiných míst, do míst mimo to bezzásahové území. A 14 dní v podstatě jsme tam pouze hlídali stromy pro případ, že by tam těžaři přišli. Áno, čiže ono sa nedá samozrejme ustražiť všetky stromy v lese, takže tam tá rozloha toho parku je dosť veľká, to znamená, že iba tam, kde koľko ste mali ľudí a ktoré miestnosti si vytipovali, tam ste akože chránili tie lesy a samozrejme oni využívali to, že ten les je veľký a proste išli kácať niekam na jednu stranu lesa, že? Bylo to, oni jako zpočátku šli kácet úplně jinam, úplně mimo tohle území cenné. My jsme v podstatě hlídali skutečně omezený úsek lesa, velmi, velmi krásného v oblasti Ptačího potoka. Je to taková oblast podmáčených lesů, smechy s vývraty. V jedné části to přechází do horské smrčiny, která je suší, a tohle místo jsme si řekli, že prostě uchráníme. A po 14 dnech
správa parku v té době, kdy tedy přesunula ty těžaře do úplně jiné oblasti, tak požádala soud, aby předběžným opatřením nám blokádu zastavil. A teraz sa spýtam nám, ako komu? Komu konkrétne? Áno. Tu blokádu organizovala ekologická organizace naše Hnutí Duha a oni napsali, správa parku, ředitel parku napsal oznámení k soudu, že se dopouštíme údajně nezákonné činnosti a že ohrožujeme lesy v Národním parku a lesy soukromých vlastníků tím, že hrozí nebezpečí, že z té oblasti vylétá kůrovec a napadne další lesy. Mm-hmm. To jednak, že tam je zákonně povoleno kácet, což ani jedno nebyla pravda. Nicméně soud místní, regionální tomu tvrzení uvěřil, aniž by si jej ověřil, což byl velmi zajímavý moment a skutečně vydal předběžné opatření, které nám zakázalo blokádu, jako Hnutí Duha, zakázalo blokádu organizovat. My jsme proti tomu okamžitě podali odvolání, ale to odvolání se řešilo až dávno po ukončení blokády a celé téhle akce. A skutečně rozhodli jsme se to opatření soudů poslechnout a lidé, kteří tam byli vlastně z Hnutí Duha, tak odtamtud odjeli. Ale na té blokádě nebyli jenom lidé z Hnutí Duha, které to organizovalo do té doby, ale byli tam lidé prostě z ostatních organizací, byli tam lidé z Greenpeace, byli tam lidé z Arniky a byli tam lidi, kteří vůbec nebyli nějak organizovaní v nějakém ekologickém hnutí. Byli tam prostě lidi z přírodovědeckých fakult, studenti biologických fakult, byli tam lidi kteří mají Šumavu rádi, kteří tam jezdí a tohle, když viděli, tak tam přijeli. A ti se rozhodli, že to místo neopustí. A na ně se to opatření toho soudu nevztahovalo, takže oni tam zůstali a správa Národního parku na ně zavolala policii. A policie, přestože měla už v té době od nás trestní oznámení a žádost o to, aby zastavila nelegální kácení, které tam probíhalo, tak v podstatě aniž by prověřovala naše oznámení o tom, že se tam kácí nelegálně, tak začala zasahovat proti těm lidem, kteří tam na té blokádě zůstali. Ja teraz za chvíľku zastavím. Čiže ešte raz, polícia si nesplnila svoju zákonnú povinnosť a skrátka nepreverila vaše podanie, ktoré bolo podporené skrátka dokumentami. Oni to vôbec sa o to nezaujímali, nepreverovali to? Já vám neřeknu, jestli to prověřovali nebo neprověřovali, ale ne, pravděpodobně ne, protože tu nelegální těžbu nezastavili a naopak ji vlastně začali chránit, tu nelegální těžbu. Mm-hmm. Čiže oni začali chrániť porušovanie zákona. Ano. Polícia. Mm-hmm. Ano. Dobre. Nejdřív začala porušovat zákon správa Národního parku, to znamená státní organizace, která má za úkol přírodu v Národním parku chránit, tak rozhodla o tom, že ji bude těžit. Mm-hmm. A následně si na pomoc k té nelegální těžbě přivolal policii. A policie aniž by zjišťovala, jestli je těžba legální nebo nelegální, přestože byla upozorněna na to, že je nelegální, tak začala zasahovat proti občanskému protestu a to způsobem nebývalým u nás v republice. Respektive nebývalým v té oblasti ochrany přírody. Tam skutečně nastoupily speciální pořádkové jednotky, které čítali některé dny až třeba 100 příslušníků těchto pořádkových jednotek, kteří zaútočili na lidi, kteří tam v podstatě seděli u stromů a snažili se je odvážet pryč z toho místa a de facto se jim skutečně dařilo lidi narušit tu blokádu do té míry, která částečně probíhala. A to po dobu 3 týdnů. Mm-hmm. Ako tam tí ľudia blokovali teda? Pretože ja som tam zverejnil obrázok, že tam tí ľudia boli aj priviazaní k tým stromom. Čiže jednak tam samozrejme boli aj voľne, že sa snažili tam sedieť, blokovať, ale aj priväzovali sa k tým stromom reťazami, áno?
Bylo tam několik míst, kde byla i takováhle výbava, ale obecně těch pomůcek k přivazování bylo málo, takže převážně to bylo, ta blokáda probíhala tak, že tam, kam přišli těžaři, tak tam šla skupina lidí, kteří vlastně se pohybovali v tom prostoru těžby tak, aby ti těžaři nemohli kácet, protože podle platné vyhlášky k zákonu o lesích nesmí těžař kácet strom, když by tím ohrozil bezpečnost lidí. Ale ve skutečnosti to probíhalo tak, že ti těžaři to často ignorovali a káceli prostě stromy mezi protestující lidi. A policisté se na to koukali. Policisté se na to často dívali a místo, aby zasahli proti těm těžařům, tak zasahli znovu proti účastníkům toho protestu. Tam docházelo k porušováním zákonů nejen o ochraně přírody a nejen o zákonu o lesích, ale tam docházelo k porušování pravidel bezpečnosti práce a tak dále. Ta situace se úplně vymkla kontrole komukoliv, včetně ministerstva životního prostředí. Ministr v té době raději ujel pryč, ten odjel na dovolenou do zahraničí. Kdo byl vtedy ministrem životného prostředí? To byl ministr Tomáš Chalupa z ODS. Z ODS, ano. Vím. A on dobře věděl, že ta těžba je nelegální, nicméně řekl, že je to na zodpovědnost ředitele parku a odjel. No. Kdo byl vtedy ředitelem parku? Tehdy byl ředitelem parku ještě Jan Stráský, to byl bývalý člen ODS, v podstatě v té době důchodce, který tam byl ODS dosazený, protože jeho názor, takové životní krédo bylo, které několikrát zopakoval, že příroda je nepřítel a musí se s ní bojovat. Tak z takového člověka, jehož názory patří někam do 18. století, udělali ředitelem Národního parku. No tá blbosť zvíťazí nielen na Slovensku, ale aj v Čechách vidím, pretože takéhoto človeka spraviť riaditeľom Národného parku, to je presne ako sa u nás hovorí, urobiť capa záhradníkom. Ale to bylo samozřejmě záměrné, protože oni věděli, že tomu jednak vůbec nerozumí a jednak ty jeho názory opravdu jdou proti ochraně přírody. A on si vzal k sobě, nebo obklopil se lidmi, kteří už byli napojeni na mafiánské struktury v jižních Čechách a kteří mu dávali takové doporučení, které skutečně kdyby měly vést k tomu, že se prolomí ten režim ochrany těch bezzásahových lesů a, jak říkám, šlo tam potom v druhé fázi i o pozemky a s tím se potýkáme teď aktuálně, ale k tomu asi se ještě dostaneme. Mm-hmm. No dobre, takže oni, tí policajti, teda násilím ako tých aktivistov odtiaľ ako odvliekli a predpokladám, že čo s nimi spravili, ako zavreli ich, alebo potom... Oni odváželi auty na policejní stanice v okolí, tam s nimi sepisovali protokoly a pak je pouštili zase ven a ti lidé se okamžitě vraceli na místo a pokračovali v té blokádě. Mm-hmm. Takže výsledek byl takový, že ti těžaři měli možnost kácet, když se policistům podařilo protestující odklidit pryč. A docházelo tam k takovým excesům, ti policisté nebyli zvyklí vůbec na pohyb v přírodě a nebyli zvyklí na to, že po nějakém zákroku ten protest pokračuje. Toto byly jednotky, které zasahují proti chuligánům na fotbalových hřištích. Mm-hmm. A nesetkali se dosud evidentně prostě s mírumilovným protestem lidí, kteří se nebrání. Ano. A kteří nejsou agresivní proti nim. No, a někteří tohle nezvládali, ta agresivita v některých těch policistech prostě se hromadila do té míry, že se dopouštěli i určitých excesů násilí vůči těm lidem, kteří prostě byli pasivní, nebránili se, ale zároveň odmítali spolupracovat
a odmítali z těch míst odejít, takže jednomu účastníkovi, třeba policista, který na něj skočil, tak mu zlomil žebra. Někteří tam ohrožovali dívky, které jedna, která byla zavěšena na laně, tak se jí snažil policista srazit dolů z výšky asi 6 metrů a takovéhle excesy se tam děly. My jsme na to upozorňovali helsinský výbor, který tam vyslal své zástupce a kteří potvrdili, že ti policisté nezvládají tu situaci a nechovají se. Někteří, nebyli to zdaleka všichni, nebo ani ne většina, byli to jednotliví policisté, kterým skutečně ujížděli nervy a dopouštěli se násilí na těch lidech, kteří se nebránili. Mm-hmm. No dobre, a teraz samozrejme treba povedať, že tam boli normálne dievčatá, teda aj ženy, to znamená žiadni nejakí chlapi alebo nejakí povedzme športovci ozbrojení, normálne obyčajné študentky, ako povedzme 18, 20, 25 ročné, takže to neboli proste nejakí agresori, neboli to nejakí takí tí nabúchaní, potetovaní povedzme fotbaloví fanošikovia, takže títo policajti skrátka nevedeli, ako sa s takýmito ľuďmi vysporiadať a trošku im uleteli nervy. Ako to pokračovalo ďalej? Ako dlho trval, povedzme, taký ten zápas v tom, že oni ich odtiaľ vyniesli a oni sa tam vrátili? Ako dlho to trvalo? Ta policejní akce vyvolala obrovskou reakci ve veřejnosti. A zatímco do té doby vlastně tam na té blokádě byli ochránci přírody nebo třeba studenti přírodovědeckých fakult na univerzitách, tak v momentě, kdy začala zasahovat policie takovýmto způsobem, přičemž vlastně všichni viděli, jak to obsazení Národního parku tou politickou mocí ODS proběhlo. Všichni viděli, že tam jde o dřevo, že tam jde o pozemky a v momentě, kdy naprosto selhal stát, včetně policie, tak tam začali jezdit lidi, kteří tam vůbec nejeli kvůli ochraně přírody, ale jeli tam protestovat proti tomu bezpráví, proti tomu korupčnímu chování státních úředníků a policie. Začali tam jezdit lidi z protikorupčních organizací, z organizací na ochranu lidských práv, učitelé, byl tam farář, takže to dostalo úplně jiný rozměr. Mm-hmm. Koľko tam asi bolo ľudí, keď ich tam bolo najviac? Tých, ktorí blokovali, alebo tí, ktorí tam podporovali, alebo robili to občiansky odpor voči tejto ťažbe? Lidi tam jezdili na každý podle svých možností, někdo na den nebo na dva, někdo tam byl týden a někdo tam byl po celou dobu. Lidi, kteří tam přijeli a třeba jenom na pár dní, tak se tam potom vraceli, protože říkali, že nemůžou dělat doma, když ví, co se tam děje. A bylo tam celkem kolem 300 nebo 400 lidí se tam vystřídalo a nejvyšší počet lidí jeden den tam bylo 100 účastníků té blokády. A ako dlho takéto preťahovanie trvalo? Ako dlho to bolo? Tohle trvalo 3 týdny a mezi tím samozřejmě rostly i protesty veřejnosti mimo tohle území. Začali lidi demonstrovat před ministerstvem životního prostředí na podporu vlastně těch lidí chránících les se postavil třeba i tehdejší ministr zahraničí Karel Schwarzenberg a řada dalších osobností, někteří herci a pro ministra životního prostředí, který se vrátil z dovolené, to přestalo být úplně politicky únosné, takže dal pokyn řediteli, aby to kácení zastavil. A sedl si ke stolu k jednání. To jednání bylo velmi povrchní, byl to jenom v podstatě, bylo to takové politické gesto, ale faktem je, a co je zásadní, že to kácení bylo zastavené
a už pak nebylo obnovené. No, teraz mi povedzte váš názor, ako prezentovali médiá, české médiá, ako prezentovali celú túto situáciu okolo tej blokády a okolo toho národného parku? Média výrazně obrátili, ale oni výrazně posunuli ten obraz prezentovaný veřejnosti k jednoduché zkratce, na kterém už v té době pracovali najaté PR agentury. Ten obraz byl, že nějací blázni brání ochraně lesa proti kůrovci, který se rozšíří a zničí celé lesy na Šumavě. Mm-hmm. Ten obraz byl nepravdivý, protože to v té době taková ta vlna kůrovce byla už úplně jinde, byla v jiném území. Tady skutečně byla otázka pouze o to, jestli tohle území těch podmáčených lesů v oblasti Pečího potoka bude úplně vykácené, když se tam proti kůrovci zasáhne, anebo postupně velká část stromů uschne a kůrovec ale odezní, protože, jak říkám, tam v té době kůrovec už ustupoval a bylo jasné, že ustupuje. Výzkum, který tam dělal, ukazoval vysokou úmrtnost kůrovce díky přirozeným mechanismům obrany lesa. Díky kůrovec byl napadán plísněmi, napadán parazity. Prostě ta křivka, ta přirozená gradace v té době už odeznívala a odezněla by bez ohledu na to, jestli se kácí nebo nekácí. Na to vědci upozorňovali, ale ta média těm vědeckým sdělením vůbec nepřikládala pozornost žádnou, prostě byla tam zkratka aktivisté brání kácení a policie je odtahuje. Teprve mnohem později vlastně, když ta jedna z těch PR agentur, kterou jsem zmínil, PR agentura Bison & Rose, zveřejnila sama případovou studii, kde prezentovala, jakým způsobem zmanipulovala veřejné mínění a média, kde se chlubila tím, že v podstatě dávala do novin takzvané autorské články, to znamená články, které sama ta agentura tvořila a nechávala je podepisovat jinými lidmi. Když se ukázalo, že tam se v podstatě to celé řídil člověk, který do té agentury přišel z České televize a který byl šéfem zpravodajství pro mnoho let v České televizi, tak tohle jsou věci, které teď teprve postupně se rozkrývají a vycházejí na povrch. Jsou známy už i jména dalších PR agentur, které si správa parku najala a které měly dělat pozitivní obraz vedení správy parku a obhájit ten postup. Mm-hmm. To znamená, že ten svoj cieľ, ktorý dostala tá súkromná agentúra zaplatené od štátu, splnila. To znamená, podarilo sa jej ako zmanipulovať trochu tú verejnú mienku a vytvoriť v podstate tú obraz ako tých zlých aktivistov, ktoré chránia stromy, ktoré napadol nebezpečný kôrovec, ktorý zničí potom úplne všetko. Že ten svoj cieľ splnili. Během té blokády se jim to podařilo. Ano. My třeba máme průzkum veřejného mínění, který byl dělaný v květnu před blokádou a kde většina veřejnosti vyjadřovala důvěru organizacím na ochranu přírody a vědcům. Ano. Protože během blokády ta důvěra v podobně formulovaném průzkumu veřejného mínění vlastně obrátila úplně poklesla a obrátila. Teprve další roky, ale byla to přechodná věc během té blokády díky té manipulaci médií. Mm-hmm. Další roku se to potom vrátilo vše zase zpátky, protože tam teprve po blokádě vlastně o několik týdnů potom, co bylo kácení zastaveno a blokáda skončila, tak teprve potom Česká inspekce životního prostředí
zahájila řízení o udělení pokuty za nelegální kácení se správou parku. A chcem sa vás pýtať ešte, ktorí vedci, českí prípadne aj medzinárodní, sa vyjadrili akože k tomuto problému? To znamená, ktorí sa zaoberali povedzme tou bezzásahovou oblasťou alebo povedzme tými konkrétnymi chránenými živočíšnymi druhmi. Viete mi povedať nejaké také známe mená? Byli to vědci, kteří tam přímo na Šumavě dělají výzkum a z různých oborů. Otázkou, řekněme, třeba přirozené obnovy lesů se zaobírají lidé z Botanického ústavu Akademie věd. Tam se proti tomu kácení výrazně postavil třeba pan profesor doktor Karel Prach, jeden z nejvýznamnějších českých botaniků. Otázku sledování vlastně cyklů jednotlivých prvků se zase zabývá Geologický ústav, jehož vlastně jedním z představitelů těch lidí, kteří tam dělají výzkum a kteří se postavili za tu ochranu přírody, tak byl docent Jakub Hruška, vlastně předseda Stínové vědecké rady Národního parku. Já jsem nezmínil to, že po nástupu, kdy nastoupil ten nový ředitel dosazený ODS Jan Stráský, tak on zrušil vědeckou radu parku a ti vědci vlastně vytvořili protestní vědeckou radu, Stínovou vědeckou radu a normálně dál fungovali po celou dobu, ale hájili tá vědecká stanoviska. A ako to odůvodnil, že zrušil vedeckú radu parku? Prečo? Ako to odůvodnil? To vám asi říct neumím. Já jsem nezaznamenal, že by to nějak zdůvodnil. On to skladka bezdôvodne povedal, tak vedcov nepotrebujeme, ktorí do toho kecajú, skladka, tak to zrušíme, áno? Ano, on zrušil vědeckou radu, nebo tam byla dřív regionální vědecká sekce. On řekl, že ty sekce zruší a vědci pak rezignovali v momentě, kdy on začal kácet, tak vědci rezignovali na členství v radě a vytvořili vlastní Stínovou vědeckou radu, protože bylo jasné, že ten ředitel jejich názor záměrně ignoruje a tím, že vlastně zrušil tu vědeckou sekci, tak formálně tak jim dal najevo, že nechce s nimi nějak dál pracovat. Mm-hmm. No, z dalších vědců pak budu jmenovat profesora Jaroslava Vrbu, hydrobiologa z Akademie věd a z Jihočeské univerzity, profesorku Hanu Šantručkovou, rovněž z Jihočeské univerzity, profesora Martina Braniše z Přírodovědecké fakulty Karlovy univerzity, profesora Pavla Kindelmana z Ústavu pro výzkum globální změny Akademie věd a Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. A tak bych mohl pokračovat dál v podstatě ta vědecká, v podstatě vědci, kteří se zabývají přírodou, tak v tomhle skutečně vystoupili z těch lavic, laboratoří a svého vědeckého prostředí a dali jasně najevo, že věda má svoje hranice a pak, že se nerespektují ty názory vědců a rozhoduje se v rozporu s tím, co je elementární pravda, takže se prostě musí vystoupit. Ne? A spýtam sa, čo sa týka tých názorov tej vedeckej obce, tak boli, dá sa povedať, všetky proti kácaniu, ako proti rúbaniu, alebo boli tam aj nejakí, ktorí práve hovorili, že treba teda tam spraviť aj nejakú očistu a treba tam aj nejaké zásahy uskutočniť? Tak ten hlas, že je potřeba s kůrovcem bojovat, zazníval od některých lidí z lesnických fakult nebo z lesnických institucí. Nicméně lidé z lesnických fakult, kteří sami na Šumavě dělají výzkum, tak silně nevystupovali, protože si byli vědomi toho, že skutečně lesy se tam bez problémů po kůrovcových kalamitách sami obnovují. Takže hlasy, vlastně, které by podporovaly ty káceně, tak většinou to byli lesníci důchodu, kteří ztratili kontakt s těmi poznatky moderní vědy. A
pak tam zaznívaly najaté hlasy. Ta PR agentura Bison Aero se například chlubila, že prostě se snažila neutralizovat hlas vědců tím, že dodávala médiím hlas vědců, kteří byli proti. To znamená, oni vytáhli nějaké lidi, které třeba tomu ani příliš nerozuměli a prohlásili je za fundované a dostali jejich názor do médií. No, ja by som vám zatiaľ poďakoval, ale iba na krátku chvíľku, pretože už rozprávame viacej ako pol hodinu. Treba ľuďom nechať si aj odpočinúť, aby ten prívod tých informácií nebol taký veľký. Ja by som vás požiadal, prosím vás, zostaňte ešte online. Ja pustím teraz nejakú pesničku a potom budeme pokračovať, pretože myslím, že teraz prichádzame k tým dôležitejším veciam, pretože teraz si povieme, ako to všetko dopadlo po tej právnej stránke. Dobre? Dobře, zůstala napřímo. Dobre, dostať zapriemu, takže púšťam vám pesničku nejakú. No, zahráme si, čo si zahráme? Zahrajme si niečo od Eni, že nádej má stále ešte nejaké miesto. Takže dneska si budeme hovoriť o nejakej ďalšej chybe systému a budeme hovoriť o tom, ako systém ničí prírodu, ako v Čechách česká vláda a česká polícia konala nezákonne, nelegálne, ako porušovala zákony a polícia chránila porušovanie zákonov. Na linke máme Jaromíra Bláhu, ktorý je predstaviteľom hnutia Dúha, ktorý bol jeden z tých hlavných organizátorov tej blokády Národného parku a ktorý nám porozpráva o tom, čo sa vlastne stalo na tej Šumave, ktorý nám to vlastne už povedal, ale ktorý nám porozpráva, aké to malo potom súd, následky legálne, aké boli rozhodnutia súdu v tomto prípade. Ja vás zdravím ešte raz, pán Bláha. Dobrý den, zdravím také vás i posluchače. Takže ideme trošku odhaliť to pokrytectvo, ideme trošku odhaliť o tom, aké chyby tento sebadeštruktívny systém urobil. No, predpokladám teda, že viacero ľudí podalo trestné oznámenia na to vedenie Národného parku, ako aj pravdepodobne aj na políciu. A môžete mi povedať, ako prebiehala tá právna bitva, ako to skončilo všetko? Tak, jak jsem už zmínil, jako první padl verdikt České inspekce životního prostředí, která kvalifikovala tu těžbu jako přestoupení podmínek zákona o ochraně přírody a krajiny a začala vést se správou Národního parku řízení o udělení pokuty. Potom jsme obdrželi verdikt ombudsmana, který tu věc správně analyzoval naprosto pregnantně a naprosto přesně a napsal jednoznačně, že bez výjimek a bez posouzení, takzvaného naturového posouzení, to znamená posouzení, které by nějakým způsobem řeklo, do jaké míry ta těžba může nebo nemůže poškodit chráněnou přírodu, tak nemohla správa parku k takovému zásahu těžebnímu přistoupit. Kdo byl ten ombudsman? Potom následoval následoval první soudní verdikt, kdy soud prohrál, kdy správa Národního parku vlastně prohrála soud s námi, s hnutím Duha, o to předběžné opatření, kterým nám soud zakázal vlastně blokádu organizovat a soud to předběžné opatření zrušil, ale to už bylo rok po skončení blokády. A nakonec tedy padl verdikt soudní, mezitím Česká inspekce životního prostředí skutečně udělila správě Národního parku pokutu. Správa Národního parku se proti tomu odvolala, Ministerstvo životního prostředí tu pokutu potvrdilo a nakonec tedy padl i soudní verdikt, který řekl, že policejní zásahy, které
které se tam tehdy odehrály proti účastníkům blokády, byly nelegální. Soud vyčetl policii, že neposoudila, že se vůbec nezaobírala tím vlastně trestním oznámením na těžbu a nevyhodnotila jako předběžnou otázku, jestli těžba byla legální nebo nelegální. Soud doslova napsal, že pak, když by se tím policie zabývala, tak musela dospět k názoru, že těžba je nelegální a měla tak zasahovat nikoli proti účastníkům demonstrace, ale ale zastavit vlastně nelegální kácení. Čiže súd konštatoval, že polícia si nesplnila svoju zákonnú povinnosť a nezaoberala sa ako touto žalobou alebo tými dokumentmi, ktoré predložili tá žalujúca strana. Přesně tak, v tom soudním verdiktu je dokonce jako napsáno, on to tam není takhle úplně natvrdo, jak já to teď budu tlumočit, ale z toho rozhodnutí soudu je to patrné, že de facto policie kryla nezákonnou těžbu těmi zásahy. Umožnila, nebo svými zásahy proti demonstrantům umožnila pro provedení nezákonné těžby. Policie sama vyčíslila svoje náklady na ty policejní zákroky na milion korun. To znamená, ešte aj mrhali ako daňovými, ako prostriedkami občanov, teda daňami. Policie na nezákonnou činnost vynaložila 1 milion korun ze státních prostředků. Správa Národního parku na ty zásahy těžební, které tam probíhaly, asi 6 milionů v tom roce 2011. No a už skončila táto právna bitva, alebo ešte stále sú tam nejaké ďalšie, ako povedzme, prebiehajúce súdne spory? Tak v podstatě se dá říct, že skončila. Policie ještě podala kasační stížnost proti tomu rozhodnutí, která není ukončená, ale ten rozsudek je v tuhle chvíli v právní moci, je právoplatný. No a spýtam sa vás priamo. A teraz, boli nejakí konkrétni ľudia ako obvinení alebo postihnutí za to, že si nesplnili svoje zákonné povinnosti, alebo že konali proti zákone, alebo že chránili proti zákonnú činnosť? Nebyly policie ani po tomto soudním rozhodnutí nepřehodnotila svůj postup, nepostihla policejního ředitele krajského, který byl za ty policejní zásahy zodpovědný, a nevyvodila trestní zodpovědnost ani vůči vedení správy Národního parku, které nařídilo nelegální těžbu. To znamená, ani ta trestní oznámení, která byla podána během té blokády na zodpovědné úředníky Národního parku, tak nebyla policií nijak řešena. Mm-hmm. A to znamená čo teda, že oni vlastne súd konštatoval, že oni konali protizákonne, že polícia konala protizákonne, že skrátka vedenie Národného parku konalo protizákonne, že ministerstvo proste porušilo zákon a napriek tomu sa nič nestalo, že boli vynaložené prostriedky, ako ktoré boli proste mrhaním alebo nesprávnym použitím týchto prostriedkov a absolútne nič sa nestalo, akorát to súd konštatoval a zostalo to ako v nejakej patovej situácii? Je to tak, všichni se tomu diví, ale je to známka skutečně provázanosti policie s politiky, kteří dnes už opouštějí politickou scénu, ale pořád ty vazby jsou tam velmi silné. Ale to znamená potom ani ten súd ako skrátka nesplnil si svoju povinnosť, pretože ako ten súd znova predsa mal ako niekoho za to odsúdiť, veď ako keď je tuto dá rozsudok, že niekto spáchal trestný čin, tak predsa trestný čin ako nemôže stať ako nepotrestaný, alebo je to tak, že môže, keď to spraví štát, alebo keď to spraví polícia? Ten soud ten rozsudek nebyl na základě nějakého vedeného trestního řízení, takže soud nerozhodoval o uvolení vazby na zodpovědné činitele, protože policie ta trestní řízení, ta trestní oznámení zahodila, ona je odložila, a takže se k soudu vůbec nedostali. Ten soud rozhodoval na základě
na základě vlastně podnětu z naší strany, ten podnět podával mluvčí blokády doktor Mojmír Vlašín z Brna a podávala ho na to, že policie nezákonně vlastně postupovala proti účastníkům toho shromáždění, té blokády, že nezákonně rozpustila shromáždění. A ten verdikt nebyl o trestní odpovednosti. A to ešte, to vážne mi hovoríte teraz, že polícia normálne akože maskovala svoju trestnú činnosť tým, že skladka tie podania oprávnené, ktoré tam podali aktivisti občania, tak ona je skladka akože dala do šuflíka, alebo ich niekam ako založila, alebo ich dokonca zničila? Ona je nezničila, ona je jednoduše odložila a tomu se nemůžete divit, když v novinách čtete rozhovor s lidmi, kteří patří k té takzvané jihočeské mafii a kteří se neskromně i v médiích hlásí ke známostem s policejním ředitelem jihočeským. Takže ta provázanost skutečně policie a těch šedých struktur, které dosadili tehdejšího ředitele Správy Národního parku, prostě stále funguje. Čiže skrátka tam tie lobistické skupiny, ako a takí tí kmotři, jak sa tomu hovorí v Čechách, tí mafiánsky kmotri, ako dokázali proste ovplyvniť ako tak silno, jednak, že ovplyvnili ministra, ovplyvnili vedenie parku, ovplyvnili políciu s tým, že skrátka všetky títo na základe týchto, povedzme, ovplyvnení konali protizákonne a potom, keď to súd samozrejme konštatoval, tak boli tak silní, že vlastne zostalo to všetko nepotrestané a bez nejakých následkov, iba sa sucho konštatoval teda, že áno, povedzme, ako porušil sa zákon, ale nič sa ďalej nedieje. Zaplatila sa nejaká pokuta, alebo dostal aspoň nejakú pokutu? Tu pokutu ale platil zase stát. Tu pokutu, která byla potvrzená, tak zaplatila Správa Národního parku, to znamená státní organizace. To nešlo z kapsy těch odpovědných lidí, kteří o tom rozhodovali. Čiže jednak ako polícia minula 1 000 000 korún, povedzme zaplatil 6 milionov korún to vedenie Národného parku a ešte zaplatili samozrejme aj pokutu za to, že oni konali ako protizákonne. Ano, a nic z toho neplatili ty zodpovědní lidi, kteří o tom rozhodovali. A teraz mi povedzte, necháte to tak, alebo budete ešte naďalej ako pokračovať, povedzme, v tej právnej bitve a budete sa domáhať nájdenie zodpovedných ľudí za to, čo sa tam stalo? V téhle věci ano, ale zatím bohužel skutečně narážíme na tu bariéru, o které jsem mluvil, ale nevzdali jsme to ještě. Myslíme si, že by měla být vyvozena osobní odpovědnost. A ešte môžete ako v rámci nejakého českého právneho systému pokračovať ďalej, alebo potom dostanete sa niekde na hranu a potom budete musieť napríklad do zahraničia ísť, ako niekam do Štrasburgu s tým? Ako to vidíte? My ještě chceme podnikat právní kroky směrem k policii a pakliže nebudeme úspěšní, tak to celé zveřejníme. No však samozrejme. Veď tam zlomili niekomu rebra, ak som dobre si pamätám, že? Takže tam policajt poškodil občana, v podstate jednak ako spôsobil mu zranenie, urobil to nezákonne, tak samozrejme toto musí byť človek potrestaný, alebo si nemôžem predsa žiť v tom, že túto policajti si môžu robiť všetko, čo chcú, rovnako povedzme prokurátori, sudcovia, vedenie parku. Ale je to tak. Tam samozřejmě byl podaný podnět kvůli těm zraněním na generální inspekci a generální inspekce konstatovala, že všechno bylo v pořádku. A trestní oznámení teď se připravují. No toto je katastrofa. Dobre, no my máme, aby ste vedeli, podobné problémy na Slovensku. Ten systém sa správa k tej prírode rovnako. Uprednostňuje sa profit, zisk ako záujmy nejakých tých politikov mocných. U nás podobná úspešná akcia už raz prebehla. Možno ste zachytil blokádu Tichej a Kúprovej doliny. Ja som tam byl. Vidíte, výborne. Takže dobre, Slováci a Češi by si mali pomáhať v boji za dobrú vec. Teraz nám rúbu na Čergove napríklad na východe Slovenska zasa kvôli dotáciám a kvôli tomu, že na tom zasa profitujú, zarábajú, tak
nám rúbu 200-ročné jedle na východe Slovenska kvôli štiepke, takže už teraz Juraj Lukáč organizuje petíciu Biomasaker, hovoril o ňom u nás, o tejto petícii v rádi, u nás je možné podpísať túto petíciu, ja sám zháňam samozrejme podpisy k tejto petícii. Myslíte si, že má opodstatnenie v prípade pokračovať rovnako alebo urobiť takú istú akciu, ako bola v Šumava aj tu na Slovensku? Má to zmysel? Určitě, pak jestliže, myslím si, že lidem ani nic jiného nezbývá, pakliže to dojde tak daleko, jako to došlo před 3 lety na Šumavě, anebo předtím v Tiché a Koprové dolině na Slovensku, jestliže selžou všechny mechanismy, které má stát v ochraně přírody, a jestliže stát ignoruje i podněty občanů, tak pak máte 2 možnosti. Buď se na to budete dívat, anebo se tomu budete snažit zabránit nenásilným protestem, třeba jako je blokáda kácení. Áno, presne tak, ako toto zlu stačí k víťazstvu iba to, aby dobrí ľudia mlčali alebo nerobili nič. Čiže ak budeme sa to ľahostajne, pasívne pozerať, tak skrátka budú rúbať, budú ničiť, budú spravia skrátka čokoľvek, čo chcú. Takže toto je práve tí aktívni občania, ktorí sa nedokážu pozerať na, povedzme, na tú svojvolu štátu, ako na to permanentné porušovanie zákona, povedzme ľudských práv, alebo dokonca aj samozrejme ničenie prírody, tak tí sú veľmi dôležití. Tá občianská poslušnosť nás môže priviesť presne tak, ako priviedla Nemecko ako pred druhou svetovou vojnou k nejakej tej fašizácie celej spoločnosti. Čiže tá poslušnosť skrátka robí väčšie problémy ako tá občianská neposlušnosť, a toto je ten typický príklad toho, že ako tá občianská aktivita a ten občiansky odpor a občianská neposlušnosť bola na mieste, bola úspešná a v podstate, a nehovorím, že vyriešila všetko, ale aspoň zabránila tomu, aby ten biznis skrátka a tí politici, ktorí sú tým biznisom platení, aby zvíťazili, ako aby zničili v podstate také tie posledné zbytky nejakej tej prírody, ktorá tuto na Slovensku je. Pardon, aj v Čechách je. No, ja sa chcem spýtať, ešte vlastne tá právna bitva neskončila. Vidíme, že ten štát ako porušoval, alebo polícia porušujú tie zákony. Čo budete teda robiť, ako aby ste, povedzme, predišli takýmto podobným situáciám? Tak ta dohra samozřejmě se teď odehrává na úrovni legislativní, protože poté, co jsme vlastně všechny soudy vyhráli, tak opravdu díky té blokádě a následným vyhraným soudním sporům ta vlastně nejcennější část přírody v Národním parku Šumava skutečně byla ochráněna, protože ta těžba tam tak nepokračovala. A to nejen v té oblasti Ptačího potoka, ale i na jiných místech, kde to předchozí vedení parku chtělo těžit, ale kde díky blokádě a následním teda verdiktům Inspekce životního prostředí a soudu tak nešlo. Ale oni na to zareagovali jinak, a to tak, že podali návrh zákona, speciálního zákona o Národním parku Šumava, který je psaný tak, aby to do budoucna umožňoval. Mm-hmm. A ten zákon díky tomu, že v loňském roce padla vláda ODS a rozpustil se parlament, tak nebyl schválen, ale dnes se ten týž nebo velmi podobný zákon znovu projednává na půdě Senátu jako senátní iniciativa. Je to iniciativa jednoho ze senátorů, který patří k té skupině jihočeské ODS, a který pak, když by prošel, tak ten národní park prakticky zruší, protože tam nebude chráněná vlastně žádná příroda bez zásahu člověka jako divočina, a jde tak daleko, že umožňuje ten návrh zákona, by umožnil rozsáhlé spekulace s pozemky, rozsáhlou zástavbu v Národním parku, a když pak vidíte, kdo ty pozemky, o které jde vlastní, tak jsou to zase někteří lidé, kteří jsou okolo těchto politiků, kteří to prosazují. Takže to neskutečně neskončilo, a my se teď potýkáme s tím, že
že musíme čelit nikoliv přímému kácení v lese, ale snahu o to vlastně to kácení legalizovat. Čiže oni si hľadajú skladka nejakú inú cestičku, ako sa dostať v podstate k tomu drevu, ako a k tým peniazom, ako a k tým pozemkom, keď to tak mám jednoduše nepovedať. Ano, a stejně jako Juraj Lukáč na Slovensku teď organizuje tu petici, která se týká biomasy a dotací, tak my máme v Čechách nebo v České republice petici za dobrý zákon o Národním parku Šumava, který jsme předávali včera do Senátu, který teď už má 25 500 podpisů a sbíráme podpisy dál. Ale ono nejen ta petice, ono mnohem lepší je, když lidé třeba přímo připíší politikům nebo chodí za nimi. Je potřeba prostě zase nedívat se na to jenom z domova, ale něco pro to udělat. A to, že a ti politikové, kteří nakonec o tom budou hlasovat, ti poslanci a senátoři, oni, dokud na ně nikdo nevidí, tak se mezi sebou třeba i někteří domluví, ale a někteří třeba hlasují, jsou schopni takový likvidační návrh pod zákona podpořit jenom proto, že vlastně o něm moc nevědí, ale v momentě, kdy za nimi přijdou lidé a jejich voliči a řeknou jim, že si to nepřejí, tak si to velmi začnou rozmýšlet, takovou věc podpořit. A pán Bláha, povedzte mi teraz, ako sa správali k tejto blokáde miestni obyvatelia, to znamená ľudia, ktorí žijú povedzme v týchto dotknutých oblastiach alebo v tých okolitých dedinách. Tam zase můžeme sledovat jinou věc. Místní obyvatelé nám nefandili nikdy. Místní obyvatelé vlastně byli po druhé světové válce vysídlení, protože ta Šumava je v pohraničí, většina obcí tam, nebo obyvatele většiny obcí byly německé národnosti. Šumava byla dosídlena lidmi odjinud, lidmi, kteří nemají k té krajině kořeny a kteří se, již to zjednodušeně, nikdy nestavili k ochraně přírody pozitivně. A neměli nikdy rádi ochranu přírody. V podstatě Národní park vnímali, nebo respektive při jeho zakládání Národní park uvítali a měli za to, že jim pomůže třeba v jejich ekonomické situaci, ale od té doby se jednak změnilo vedení těch obcí, jednak s těmi novými místními politiky začali pracovat politikové krajští a postupně v podstatě nebo ten dobrý vztah k tomu národnímu parku u těch představitelů obcí se změnil ve vztah skoro až bych řekl negativní. A v téhle situaci, o které jsem mluvil, když nastoupila ODS k moci, tak dosud se nám nepodařilo zjistit, kdo vydávat PR noviny, které distribuoval těm místním lidem a kteří líčili ochránce přírody jako extremisty, naopak místní politiky jako jejich spasitele. A to šlo až tak daleko, že tam byly různé takové obrázky s podprahovými podněty, jako obraz místního senátora, který usiluje právě o těžbu a prosazení některých developerských projektů s andělem v ruce a naopak obraz nějakého pankáče, který měl představovat ekologického aktivistu a v podstatě ty místní noviny vydávané nějakou PR agenturou stavili na tom, že my jsme tady na Šumavě a my bychom si o tom měli rozhodovat a ne nějací cizáci, kteří tady nebydlí. Tohle bylo velmi úspěšné, takže v další fázi, když pak nastoupila už zmíněná agentura Bison & Rose, tak jí nedalo příliš práce v podstatě pokračovat v tom, že postavila místní lidi až do tak extrémního vztahu k těm ochráncům přírody, takže tam organizovala ve spolupráci i třeba s některými starosty blokády blokádníků nebo demonstrace proti blokádě.
Čiže tí domáci boli doslova zmanipulovaní a stali sa obeťou propagandy, ktorá bola ako takové tie odčierňujúcej propagandy, ktorá bola cieľená voči tým ochrancom prírody a voči, povedzme, priamo poviem aj vedcom alebo tým odborníkom, ktorí mali najviac čo povedať ako k tomu, ako by sa malo správať sa k tomuto národnému parku. Čiže jednoznačná manipulácia až dokonca platená zo štátnych peňazí. A do značnej míry placená ze státnych peniaz, áno. No toto je katastrofa. Toto je katastrofa. Čiže vidíte, milí a vážení poslucháči, že aké problémy majú naši ochrancovia prírody v Čechách, aké problémy majú, povedzme, aj vedci, ktorí sa snažia hovoriť o veciach, ktorí celý život, povedzme, pracujú, ktorí sa snažia ako spraviť niečo dobré preto, aby dokázali ochrániť nejaký jedinečný kus českej prírody, tak sa stanú normálne obeťou propagandy a potom nejakých dokonca, možno, že dokonca aj vyhrážok od tých miestnych obyvateľov. Nad týmto sa skrátka rozum zastavuje, poviem to takto. Tam skutečně docházelo až místy i k fyzickým útokům, nejen nám, ale i třeba vědcům tam propichovali pneumatiky, demolovali auta, místní lidi. Bylo to tam hodně vyhrocené. Toto je zasa typický príklad toho, ako dokážu tie médiá polarizovať a rozdeliť spoločnosť, pretože ak by ľudia konali racionálne, tak by sa samozrejme mali spájať v záujme dobrej veci a nie je takýmto spôsobom zasa rozdeľovať. To je zasa ten typický príklad divide et impera, to znamená rozdeľuj a panuj, rozdiel spoločnosť na, povedzme, na dobrých a zlých, alebo na ochrancov prírody a ochrancov, ja neviem, povedzme, nejakých tých záujmov, finančných skupín a tí ľudia skrátka, keď sú rozdelení, tak sa veľmi ľahko manipulujú, ľahko ovládajú a samozrejme oni sa budú vyčerpávať v takých tých žabomyších vojnách medzi sebou, miesto toho, aby sa venovali riešeniu príčin tých problémov, ktoré tuto máme. No, ja sa chcem spýtať, ako boli tí ľudia, ktorí sa, povedzme, boli odtiaľ vynášaní a boli tam podávali tie svedectvá, boli nejako pokutovaní, alebo boli ani aj osobne, boli tam nejaké také tie trestnoprávne postihy alebo stíhania vůči ním? Samozřejmě o to se úředníci na úřadech těch obecních snažili těm lidem udělovat pokuty, ale to znamená, se všemi těmi lidmi, kteří tam byli, zahájili správní řízení pro údajné porušení zákona, v podstatě argumentovali ustanovením lesního zákona, kde je napsáno, že zákaz vstupu do prostoru těžby. Nicméně právní argumentací v momentě, kdy ta těžba je nelegální, tak těžko může někdo bránit někomu ve vstupu na to místo argumentací tomu, že ta vlastně občanská neposlušnost měla předejít poškození přírody, což je hodnota mnohem více chráněná, než je tento ustanovení o zákazu vstupu do prostoru těžby a v podstatě lze říci, že ti účastníci toho protestu, kteří podali opravné prostředky, to znamená, kteří se bránili právně. Já bych chtěl poděkovat tady právníkům z ekologického právního servisu, z Ligy lidských práv a dalších i třeba neorganizovaných právníků, kteří poskytovali těm účastníkům blokády pak celý následující rok právní pomoc, díky kterému ty pokuty nakonec nebyly udělené. Pokutu vlastně zaplatilo jenom několik lidí, kteří zaplatili, protože třeba zmeškali nějakou lhůtu pro podání vyjádření, anebo ji zaplatili, protože že chtěli mít od úřadu pokoj. Ale všichni, kdo nepřistoupili na to, že by se dopustili nějakého přestupku, tak před úřady obhájili to, že se žádného přestupku nedopustili. Mm-hmm.
No, ja som z toho veľmi by som povedal znepokojený, že tá štátna moc skrátka už nepokryte sa stavia proti záujmom vlastných ľudí, snaží sa kriminalizovať ľudí, ktorí skrátka robia niečo z presvedčenia, alebo snaží sa kriminalizovať ľudí, ktorí chránia napríklad prírodu. Ja to poviem priamo, oni sa snažia z nich robiť teroristov. Toto sú takí tí moderní teroristi, ktorí budú všetci ľudia v budúcnosti, ktorí sa dovolia nesúhlasiť si povedzme s implementáciou európskych práv na území z tej členskej krajiny, ktorí nebudú súhlasiť napríklad akože s politickým systémom, alebo presne tak ako u nás napríklad, neviem či viete, včera boli odsúdení dvaja aktivisti u nás na Slovensku, ktorí sa rozhodli skrátka na základe protestu občianskeho odporu spáliť európsku vlajku a boli potrestaní pokutou 500 eur, respektíve v prípade nezaplatenia 5-mesačným nepodmieneným trestom a zákazom pobytu na území Bratislavy na 2 roky. Ja to konštatujem ako fakt, že to, čo sa dialo za fašizmu, za komunizmu, keď bolo trestné páliť vlajky, tak to isté sa skrátka deje aj teraz. Čiže vidíme, že ten systém skrátka pre ochranu samého seba urobí čokoľvek, alebo pre profit, akýkoľvek profit, urobí čokoľvek, to znamená poruší zákon, zneužije políciu a samozrejme dokonca zneužije aj súdnictvo, aby ste si nemysleli, že súdy sú v tomto nevinne, nie, ani na súdy sa nedá spoliehať, pretože aj súdy budú pracovať skrátka na nejakú politickú objednávku alebo budú vydávať rozhodnutia také, aby ochránili sami seba. Tento váš príklad je jasný. Haló, počujeme sa? Haló, počujeme sa? Ano, už slyším, tam byl výpadek nějaký. Áno, počul, dobre. Čiže, ako by sme toto uzavreli? Povedzte mi teda na záver, ako by ste zhodnotili nejakých tých máme posledných približne nejakých 7-8 minút relácie. Ako by ste zhodnotili vy vlastnými slovami, čo sa tam stalo, a čo v budúcnosti treba robiť, aby sme skrátka nedopadli ešte horšie ako v tomto prípade? Já myslím, že to, co se tam odehrálo, bylo nesmírně důležité pro to, že to přispělo k tomu, že si spoustu dalších lidí, kteří to viděli, prožili, uvědomili právě ty širší souvislosti, o kterých jste tady hovořil. O chování státu, o chování policie, o tom, jak stále ten mafiánský, vlastně ten způsob mafiánského řízení je zakořeněný. A nakoplo to určitou diskuzi o tom vlastně, k čemu ten národní park máme. A já musím říct, že i díky tomu jako cítíme teď mnohem větší podporu veřejnosti než předtím. Během té blokády tomu tak nebylo, ale poté, co se ukázalo, že vlastně ten postup státu byl protizákonný, tak to mnoha lidem otevřelo oči. A sice ptají se stejně, jako se ptal vy, jak je možné, že tady nebyli ti, kdo za to můžou vlastně potrestáni, protože nebyla vyvozena osobní zodpovědnost. Takže díky tomu teď vidíme, že lidé už se nenechají manipulovat, ale nebo to nejde zobecňovat, ale přibyla část lidí, kteří už se vymkli té manipulaci. V momentě, kdy je bohužel zřejmé, že v momentě, kdy si zase někdo zaplatí masivní mediální kampaň a tak dále, že většinová veřejnost, která nebude mít informace, se zase uchýlí tam, kam je ta kampaň bude směřovat. Ale přibyla výrazná část lidí, kteří si na to udělali vlastní názor. Už jenom proto třeba, že ti lidé, kteří tam byli, tak ti už jim nezmění, protože v momentě, kdy jdete do té divočiny a vidíte to na vlastní oči, tak už vás žádná PR agentura a žádný novinový článek nepřesvědčí, že to je jinak. No a úplně na závěr možná bych chtěl poděkovat všem Slovákům, kteří nám pomohli
bránit Šumavu. Nebyli to jenom Češi, kteří pomáhali bránit Tatry, ale byli Slováci na Šumavě a díky jim. No, ja by som vám chcel tiež poďakovať za to, že ste našli odvahu a vystúpili u nás v Slobodnom vysielači, pretože my sme tiež predmetom nejakého nálepkovania a označovania, že sme rádio, ktoré šíri protištátnu činnosť, že sme konšpirátori, že sme kontroverzní, že skrátka sme takí alebo onakí a snažia sa znova manipulovať tú verejnú mienku. Čiže ešte raz ďakujem vám a pevne verím, že ešte nájdeme nejaký priestor na to, aby sme mohli porozprávať napríklad o činnosti hnutia Dúha v Českej republike alebo o iných pálčivých problémoch, ktorými sa vy stretávate, pretože pevne verím, že toto nie je jediný taký prípad ako tej ekologickej, povedal by som, samovraždy, ktoré ako tento systém pácha. Pán Blaha, tak ešte raz klobúk dolu a ďakujem vám, držím vám palce v ďalšom boji a pevne verím, že tí, ktorí si to zaslúžia, že budú v Čechách potrestaní. Děkuju a já vám přeji taky všechno dobrý a ubraňte i slovenskou přírodu. Ďakujeme. Tak, lúčim sa s pánom Bláhom a ja by som tých posledných pár minút, ktoré zostáva do ukončenia tejto relácie do nenásilného antiteroristu, prečítal vám asi nejaké dve vetičky. Reneder Mojmír Vlašín zo Združenia Veronika bol hovorcom blokády a bol zároveň predkladateľom žaloby. Povedal, a ja sa vám to pokúsim povedať po česky, hada mi to pôjde. Soud konstatoval, že kácení bylo ilegální. Sám jsem na policii podával několik oznámení na nezákonnost kácení marně. Výsledkem je přes 30 hektárů holin v unikátních porostech podmáčených smrčin u Ptačího potoka v srdci Národního parku. Škody způsobené pachatelem jsou veliké, ale bez blokády by byly pravděpodobně mnohem větší. Čiže vidíte, že občiansky odpor a občianská nespokojnosť skrátka má zmysel a treba sa dokázať postaviť aj polícii, aj štátu, aj súdom. Ešte vám prečítam jedno vyjadrenie. Toto vyjadrenie povedala pani magistra Zuzana Candigliota z Ligy ľudských práv a bola zároveň aj právnou zástupkyňou hovorcu blokády. Řekla, rozsudek se dá vyložit jako poskytnutí soudní ochrany nejen shromáždění občanů, ale i vyjádření občanské neposlušnosti. Blokáda totiž byla poslední a opodstatněnou možností, jak zabránit poškozování právem chráněné hodnoty, kterou je životní prostředí. Velmi si vážím soudců, kteří se nejen po právu zastali občanů proti své voli státní moci, ale zpracovali i velmi kvalitní a dobře odůvodněný rozsudek. Takový přístup soudů je bohužel stále spíše výjimkou. Rozsudek bude použitelný pro policii pro podobné budoucí prípady. Čiže vidíte, že aké to je dôležité dokázať sa postaviť, pretože takýmto spôsobom ľudia vytvárajú precedensy, o ktoré sa budeme môcť oprieť v budúcnosti a ktoré nám pomôžu ochrániť hodnoty, ktoré sú dôležité nielen pre nás, ale pre vaše deti, pre vašich vnukov, to znamená pre budúcnosť. Treba si uvedomiť, že ten les to nie je nejaká vec, ktorá tu ako je, dneska je a zajtra nie. Ten les je živý organizmus, ktorý tu rastie 50 stáročia, 1000 ročia a on dokáže sa postarať aj bez toho, aby tam do toho zasahoval človek. A človek skutočne často jeho činnosť, ktorá je nasmerovaná ako k jeho hospodárskej činnosti alebo k jeho záchrane, býva kontraproduktívna a preto je dôležité nechať v mnohých prípadoch tú prírodu, aby sa aj s kalamitami, ale aj s následkami tej antropogénnej činnosti vysporiadala sama. Ona totiž najlepšie vie, čo má robiť. Nie sme to my, je to ona. A uzavriem to jedinou vetou, ktorú tvrdím stále. Jediný diktát, ktorý by človek mal
akceptovať, je diktát prírody. Jediná diktatúra, ktorej sa musíme podvoliť, je diktatúra prírody, pretože bez nej my neprežijeme, ona bez nás. Áno. Lúči sa s vami od mikrofónu Martin Urbinský, ergo nenásilný antiterorista. Pevne verím, že toto vysielanie vám otvorilo oči a pochopili ste, aká je dôležitá vaša aktivita, váš odpor a prejavenie vašej nespokojnosti. Majte sa.